Tak já děkuji. Dovolte, dámy a pánové, abych já vás zde uvítal. Jsem rád, že, a tak jak jsem se díval na seznam, že většinu z vás tady už vítáme v krátké době po druhé. Toto je druhé investiční fórum a my jsme ho s kolegy z investičního webu uspořádali tak nějak dříve, než jsme si i plánovali, čili po těch třech měsících, a to ze dvou důvodů. O jednom už mluvil Roman Klupatý, to je to, co se teď všechno děje okolo nás, ta zvýšená dynamika. No a to druhé, že jsme od vás měli zpětnou vazbu, že tato akce, buď nechci teď já to hodnotit, buď že se vám líbila, nebo že byste chtěli pokračování, že se o ty věci dále zajímáte, tak jsme se rozhodli uspořádat toto investiční fórum v září nyní znovu. Já doufám, že se budeme scházet v rámci investičních for dále, když už jsme tu řadu takto začali, že jednička, dvojka, takže v tom budeme s kolegy takto pokračovat. Ale současně bych chtěl říci, že Vysoká škola finanční a správní, naše univerzita, se těmto tématům věnuje dlouhodobě, tak já bych využil to, že mám tady slovo ještě za organizátory, a tři nejbližší akce bych tady rychle zmínil. Je to velká akce, kde také investiční web je partnerem této akce, tam si trošičku prohodíme ty role, je to v Plodinové burze 27. listopadu, všem vám přijde pozvánka, jenom to tady avizuji, či v Plodinové burze České národní banky, a bude věnována důchodové reformě. Potom v rámci veletrhu peníze, což už je druhý ročník tohoto veletrhu nově založeného nebo nově obnoveného v Brně, který poběží ve dnech 7. až 10. března příštího roku 2013, tak toho 7. tam bude velká konference, na které se zase my na té přípravě podílíme jako Vysoká škola finanční a správní. Zase někteří z vás už tam byli na tom prvním ročníku, či zase vám přijde pozvánka. A konečně poslední, byť nikoliv nejmenší významem, to je jako naše tradiční konference, která vždy běží v těch lichých letech, či 2013. V květnu uspořádáme konferenci Aktuální vývoj na finančních trzích, je to konec května a bude to zde v této místnosti, a opět vám přijde pozvánka. Děkuji všem, že jste nám tam podepsali to, že vám tedy můžeme ty věci zasílat, že to nebude jako spam, a čili tím od nás budete dostávat i další akce, ale zmínil jsem tyto tři jako nejvýznamnější, a já doufám, a to říkám teď tedy už závěrem, že mezi tím uspořádáme to investiční zase fórum s nějakými dalšími čísly, třeba tu trojku a čtyřku, že se nám mezi tím ještě podaří uspořádat. Takže tolik na úvod.